Nazdar. Čau. Opět boží Váša, Valoš, jako tam jde Kája, tady Týnuš. Jedeme do Prahy, do Holešovic na Motul Motocycle Show 2018, tady s naším kámošem Che Guevarou. Jara Janovský, Adam Speciál, Kuba Kikal, Nikol Fribortová a Mira Sporták Frey. A samozřejmě já, boží Váša, ten nejbožejší moderátor na světě. Alkoholik. Mám docela síla, to je dobytek. www.jsempotravný.cz/boživašek. To je webovka, jo, kde si najdete všechny tyhle potravné rozhovory, trapné vole scény a tak dále. Ve většině se žalety, vole. To nebylo vtipné, to bolelo. Na srdci. U srdce, že? Tady, vole. V oblasti penisu. Pokud byste to nemohli najít, tu adresu, tak si dejte teplý Vašek, tam je přesměrování. Amatéři se zemlou manu podívat, ale to taky jako. Chce právě věc! I couldn't allow, but now you need to know. Takže tady mám Čimpiho. Klasika, Cisco, čekni. Pap. A tam tohle potřebujete vidět. To je debil. Sportáku, pojď sem. Tak co, show? Dám mi spokojenou z Václava. Jo, ty se mnou. Jo, tak samozřejmě, když tě tady chválím celý víkend. Nemůžu najít ty pravé slova chvály. Ani slovy to nejde vyjádřit. Já bych věděl to říct. Tam to nemůžem dát. Show si myslím dnes jedna a včera taky. Dobrá, vynikající, to je hlavní. My bychom ho měli pouštět jenom na show. Tak u motorky. Pustíš na show a po show to vypneš a ať to je ticho, ať to mlčí, ať to nebere baterky. Moderátor z té levější kategorie. A Váška víkendu.